Dovolte, abych vás přivítal na stávajícím ustavujícím zasedání Zastupitelstva města nově zvolených zastupitelů pro volební období 2010-2014. Nyní znění slibu. Slibuji věrnost České republice, slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu města a jeho občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. Slibuji. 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 Na funkci starosty města byl navržen pan Zdeněk Král. Kdo je pro to, aby zde podle předloženého návrhu byl starostou města zvolen moje osoba, pan Zdeněk Král? Kdo je pro? Byl zvolen 14 hlasy. 14. Na funkci místostarosty města byl navržen pan Petr Horký. Byl zvolen 16 hlasy. 16. Dále byli 13 hlasy zvoleni tito členové městské rady: Michal Kandráč, Miroslav Míka, Pavel Říha, Oldřich Toberman a Miloslav Pelc. Městské zastupitelstvo bylo bez diskuze v rekordním čase 14 minut ukončeno. To bylo první zastupitelstvo za 25 let mého tedy konání v zastupitelstvu, kde se vůbec neobjevila možnost diskuse. A to nejenom ze strany zastupitelů, ale také ze strany veřejnosti. A bohužel bez diskuse zastupitelstvo, přestože tady vznikla nějaká koalice, která podle mého názoru omezuje demokratické procesy v zastupitelstvu a vůbec v řízení města, to opravdu už do naší společnosti nepatří. Pane starosto, především vám blahopřejem ke zvolení starosty pro další volební období, ale ve vaší koalici jsou některá sporná místa. Jedno z nich je určitě plynofikace. Jak si myslíte, že si s tím poradíte? No, já si myslím, že nikdo za náma teď není, že by už se natahovaly trubky s plynem. To je věcí, město má zpracovanou jakousi koncepci a té by se mělo držet a samozřejmě nejenom koncepce, musí se taky postupovat podle vlivu na životní prostředí a to bude, myslím si, hrát rozhodující roli. Ať už je to studie nová, kterou objednáme, protože už je třeba ji aktualizovat a pak to bude EIA a další věci, takže každý, kdo bude chtít, by chtěl v Mariánkách se v tom problematickém lázeňském prostředí odpojovat, tak bude muset splnit všechny předpoklady a není to teďka automaticky, že plynaři mají zelenou, to v žádném případě to odmítám. Co my víme, je to sporným bodem vaší koaliční dohody? Zatím taková koaliční dohoda není, která by zmiňovala jednotlivé problémy, ale v každém případě jsme domluveni, že ke všem v uvozovkách sporných otázkách, že tedy se na nimi prostě skutečně poradíme a rozhodneme prostě i za účasti odborníků, tak, aby tyto spory nebyly. Dalším sporným místem je taky technický a dopravní servis. Samozřejmě, tak tam budeme muset ustoupit z našich požadavků, protože já jsem zastával vždycky ten názor, že nejlepší je, když tyto služby vykonává soukromý sektor, ale proto asi nebudeme mít už tu sílu to prosadit, ale v každém případě to bude chtít zefektivnit provoz té technické služby, protože ty náklady a ta konzumace těch městských peněz rok od roku roste a jenom letos technická služba dostane rekordních 80 milionů korun. To nikdy nebylo v historii a my už zkrátka to nemůžeme pouštět dál. To už je nad možností města, takže tam se tím budeme muset zabývat bez ohledu na to, kdo bude tvořit nějakou koalici nebo tvoří koalici, to je věc všech zastupitelů. Prostě není možný do nekonečna pumpovat nové peníze do technické služby, zkrátka už nejsou. Pane Tobermane, vy v tomto volebním období končíte vlastně ve funkci místostarosty. Kandidoval jste za sdružení Změna pro Mariánské Lázně. Jakou největší změnu vidíte za vašeho minulého působení jako místostarosty? Vemu-li to
těch oborech, které jsem měl v gesci, tak hlavní změnu vidím ve sloučení 2 základních škol, kterou začal pan Pelc a za mě to bylo dokončeno. Velkou změnu vidím ve vedení technického dopravního servisu, ve vedení KISu a myslím si v neposlední řadě i v některých rozhodnutích týkajících se investic, jako byla výstavba mateřské školky Skalníkova. Jste místostarostou Mariánských Lázní. V čem vidíte své hlavní a ty nejakutnější úkoly? Musím říct, že jsem byl zvyklý v tom krajském zastupitelstvu nebo na funkci náměstka hejtmana, jak jste zmínil, tak jsem byl zvyklý na větší otevřenost jednání. Doopravdy jsme neměli tajnosti, které provází například, nebo provázelo zasedání rady v našem městě, kdy doopravdy ani jako zastupitel jsem se nedozvídal to, co jsem potřeboval a musel jsem ty věci složitě schánět. Jinými slovy, kromě pochopitelné ochrany osobních údajů, tak všechno ostatní je pochopitelně zveřejnitelné a to je jedna z věcí, o kterou si chci zasadit. Pane doktore, spekuluje se o tom, že svůj mandát nepodržíte celé volební období. No, pokud tomu nenahrajou nějaký vážný zdravotní důvody, tak nic takového nepřipadá v úvahu. Jestliže jsem byl zvolen, tak vůči voličům mám tolik odpovědnosti, že nejsem ochoten za žádných okolností mandát pustit. Pane Mráno, můžete potvrdit nebo vyvrátit skutečnost, že 2 kandidáti, kteří získali více hlasů než vy, rezignovali, že je to snahou TOP 09 udržet to pořadí kandidátů na kandidáce tak, jak jsou? No, to v žádném případě není pravda. My jsme byli domluveni jak s panem Gabrielem, tak i s paní doktorkou Štětinovou a projednávali jsme s nima dlouze program o tom, co Stopka chce ve městě TOP 09 ve městě dokázat a pro občany udělat. A oni se k tomu stavěli s tím, že nám strašně rádi pomůžou svým jménem a svým zázemím pro to, aby Topka byla ve volbách úspěšná. To, že pan Gabriel je pracovně vytížen na 110%, dá se říct, je věc, která mu nedovoluje, aby se účastnil zastupitelstva a byl zastupitelem. A u paní doktorky Štětinové to rozhodnutí bylo z toho důvodu, že za TOP 09 TOP 09 získala pouze jediný mandát a ten jediný mandát řekla, že by uvítala, kdyby zaujmul člen TOP 09. Bylo to teda pro TOP 09 ale asi trochu překvapení. Bylo to překvapení, nicméně my jsme kandidátní listinu stavěli z lidí, kteří v životě v politice nebo víceméně v politice nebyli a naším hlavním cílem bylo nabídnout těm občanům možnost kandidátů, kteří se v politice neangažovali a nemají za sebou to, co tomu městu neprospívá. Pane Chvale, spekuluje se o tom, že nahradíte pana Tuháčka ve funkci manažera města. Spekuluje se, já to samozřejmě nemůžu říct dopředu, jestli se tak stane nebo nestane. V případě, že město vyhlásí výběrový řízení nebo bude poptávat, tak se můžu ucházet. Zřejmě by to znamenalo, že byste musel složit svůj mandát zastupitele. Je tomu tak? Jste k tomu připraven? Takhle, připraven jsem ke všemu možnému, pochopitelně. Asi bych měl říci, že mě mrzí, v jakém se ocitl situaci přes ten počet hlasů, které mi dali voliči, kterým tímto teda děkuji. A musím reagovat na nastalou situaci, jak se prostě vyvine. Poslední otázku, ta bude na ODS. Dnes jste nehlasovali příliš jednotně. Ano, to je naše slabá stránka. Musím říct, že jsme se neshodli v průběhu koaličního vyjednávání a to nás samozřejmě taky oslabilo a to si budeme muset vyřešit mezi sebou.